Holy na úvod boje o Ligu mistrů, porážka 0-2 s domácím Ferencvárošem. Jak si to utkání viděl? Tak to utkání jsme si de facto prohráli sami, protože jsme soupeři, dá se říct, darovali góly a my, co jsme si vytvořili spoustu takových situací, ať ze strany nebo i ve vápně, tak jsme nebyli schopni to dohrát do gólu. Už ještě tady pořád vládne šílená atmosféra, jak těžká byla třeba komunikace na hřišti skrz skandování domácích fanoušků. Jo, tak atmosféra byla krásná. Po té pauze, co jsme měli, a domácím to samozřejmě pomohlo. A my jsme se moc neslyšeli, ale proto se ten fotbal hraje, takže mně se to líbilo a těším se do jedenu na naše fanoušky. Ty jsi to zmínil, příležitostí bylo docela dost. Golman a jejich kapitán Dibuš chytal velmi dobře, souhlasíš? Jo, tak něco tam pochytal, ale my jsme ty situace tam hlavně ze strany neřešili moc dobře. Nebyli jsme schopni tam nikoho ve vápně najít, aby jsme to dohráli do gólu, takže samozřejmě něco pochytal, ale byla to i naše taková nekvalita okolo toho vápna. No. Jak citelná byla ztráta Petra Ševčíka, který musel střídat už ve 25. minutě? Jo, tak samozřejmě Ševa nám pak chyběl, protože jeho kvality dopředu samozřejmě jsou výborný, ale musím říct, že místo něj nastoupil Libra, ten zahrál taky tak dobře, takže samozřejmě ztráta to byla, ale zas to nebyl takový problém. Výsledek 0-2 je do odvěty těžký, ale určitě neřešitelný, souhlasí? Jo, tak samozřejmě není to ideální, bude to těžký, ale věřím, že to doma jsme schopni otočit a postoupit.